Lidičky, vítám vás u další recenze. Opět tady mám recenzi na Nerf Blaster, jak už vidíte podle krabici, kterou držím v ruce. Jedná se o N-Strike Elite Blaster Spectre Rev 5. Pro tuto recenzi tomu budu říkat pouze Spectre, protože Rev 5 označení je revolver, 5 znamená na 5 čipek, takže Rev 5 revolver na 5 čipek. Jednoduše tomu budu říkat Spectre pro celou recenzi. Jak vidíte, krabice sama o sobě je celkem velká. Samotný blaster, ačkoliv je velikostně asi zhruba jako Strong Arm, tak krabice je celku velká a je to právě díky příslušenství, které přichází s tímto blástrem. V rychlosti proletím to, co uvidíte na krabici, vepředu samozřejmě klasický Spectre F5 ukázka, pak ukázky toho, jak revolver může být sestavený, jestli s pažbou nebo s tlumičem, jelikož tento blaster přichází jak s pažbou, tak s tlumičem, takže si můžete přidat buď to, anebo oboje, nebo nic. Na zadní straně je popis samotného blastru, co s ním přichází a popis jednotlivých částí. Z boku krabice jsou celku standardní obrázky, navrchu vždycky někdo s tím blastrem konkrétním, na boku jsou takový reklamní na N-Strike Elite sérii a pak klasický Spectre. Dole je jenom informace a zase nějaký popisky, nic extra. Tak teď vám pustím krátké videjko s unboxingem. Tak jsme zpátky, blaster už máme vypalený. Jak vidíte, blaster velikostně asi takto. Mám pro vás porovnání se Strong Armem. Tady dole je vlastně Strong Arm, na vrchu je Rev 5, nebo Spectre, jak chcete. Vidíte, že ty blastry jsou hodně stejně veliké vlastně, když to dám takhle vedle sebe, takhle pro porovnání. Spectre je hubenější než Strong Arm, ale zase je o trošičku delší a je to právě kvůli tady té hlavní, tady té násadce vlastně na hlavní, to je jediný důvod, proč je samotný blaster o trochu delší, jinak je menší než klasický Strong Arm, ale je to opravdu nepatrný kousek. Jsem velice mile překvapen, že se Spectre vůbec u nás v České republice prodává. Vím, že se prodával z N-Strike série, ale tady tento blaster je v prodeji už více než rok a v České republice se doteď nějak neobjevil, nebo já jsem ho nezaznamenal. Je pravda, že Nerf hraju zhruba kolem roku, ale za tu dobu jsem si vůbec nevšiml, že by tady Spectre byl. A říkal jsem si, že už asi nepřijde, protože už je to v podstatě přes rok, vlastně, než ten blaster se začal vyrábět. Takže jsem velice mile překvapený, že vůbec se k nám dostal. Cena toho blasteru je 650 korun. Koupil jsem ho v hračkářství Dráčik. Nevšiml jsem si, že by ho prodával nějaký jiný prodejce. Dráčik mívá opravdu hodně dobrý vychytávky, co se týče nervu. Mívá věci, které ostatní prodejci neprodávají, takže jsem rád za to, že tohle z toho hodili do regálu. Cenovka 650 korun je trošku vyšší, než bych byl ochoten za to dát, ale co nadělám? Jak jste si mohli všimnout v unboxing videu, k tomu videu dostanete několik příslušenství. Začneme tím nejdůležitějším a to je tlumič. Samotný tlumič je vůbec důvod, proč já jsem si tento blaster koupil. Upřímně tady tento blaster mě zase tak moc nezajímá, přestože je výborný. Koupil jsem si ho kvůli tomuhle malému kousku. Je to tlumič, který se dá nasadit i na ostatní blastery. Já jsem si ho koupil hlavně kvůli tomu, že si ho nasadím na Rapid Strike, abych měl útočnou pušku s tlumičem. Ten tlumič je výborný, dostanu se k popisu v průběhu videa, nicméně blaster přichází s tlumičem, který se nasazuje potom takhle dopředu na ten blaster. Dále přichází s pažbou, tady takovouhle pažbou. Ta pažba je zajímavá tím, že jak vidíte, tak tady tenhle díl se kdyby hýbe. Ta pažba totiž není napevno v jedné pozici, tu pažbu si můžete napolohovat do dvou pozic. První pozice, nasadíte pažbu takhle na blaster, pozice první je vlastně tady takto, kdy vlastně držíte blaster, pažbu máte zapřenou. Druhá pozice, sklopená. Dál samozřejmě k tomu blasteru přichází, jelikož blaster na 5 čipek, tak standardně 5 čipek, víc nečekejte, 5 čipek a instrukční materiál návod. Co bych chtěl říct, tento blaster už vlastně jednou vyšel. Klasický Spectre Rev 5 vycházel už v N-Strike sérii. Toto je Elite série, N-Strike Elite série, což je vlastně o řadu kdyby lepší, novější série. Stejně jako třeba Alpha Trooper, který vycházel v N-Strike sérii, tak i Spectre se dočkal vlastně takové inovace a remodelingu v uvozovkách na vlastně novější řadu N-Strike Elite. Na tom blasteru to jde trošku poznat, hlavně co se týče výkonu. Co se týče designu, ten blaster je akorát modrý, předtím byl žlutý, teď máme modrý blaster. Tak budeme pokračovat v recenzi. Začnu opět s hledovou stránkou. Popíšu vám nejdřív samotný blaster, jakož blaster má dvě příslušenství, ty bych popsal samostatně, takže nejdřív popíšu samotný blaster.
Začneme opět designovou stránkou toho blastru, funkčností a tak dále a půjdeme dál potom k příslušenství a potom jak se ten blaster používá, nějaké technické věci. Na první pohled si všimnete modré barvy, krásná modrá, co je typická pro celou Elite sérii. Co se mi na tom blastru líbí, je hodně bílé. Ten blaster je tak, neřekl bych půl na půl, tak 40/60, bílá, modrá. Ten design je poměrně hodně pěkně udělaný, ale je trochu chabý provedený, což je velká škoda, protože ten blaster by sám o sobě byl moc krásný, kdyby to bylo pořádně nabarvený. U tohoto blastru se nedosahuje kvality toho barvení ani zdaleka tak, jako je u například Zombie série nebo Rebellion série. Ten blaster je nabarvený krásně, ale dal bych tomu tak 2- až 3, protože je vidět, že ty barvy někde přesahují, takže je to škoda, jinak ten blaster je poměrně krásný. Jsou tam samozřejmě oranžové prvky, třeba tady dole u toho vlastně cylindru, co je na náboje, tak tady jsou takový oranžový, z druhé strany tady tlačítko, opět spoušť oranžová a samozřejmě tady ta hlaveň vepředu. Spektr je naštěstí nabarvený po obou dvou stranách, za což palec nahoru tady dole na rukojmí si můžeme všimnout loga N-Strike Elite, stejně tak na druhé straně. Na vrchu spektr F5, tady opět na druhé straně stejně tak. Samotný blaster má jednu jedinou taktickou lištu, jedna je poměrně dostačující, ale je škoda, že tam nedali druhou lištu. Jedna lišta je tady vepředu, je to stejně jako u Strong Armu, je to lepší než na nabíjecí mechanismu, jako třeba Retaliator nebo Maverick, je to tady vepředu, což je poměrně dobrý místo na zachycení třeba takového zaměřovače. Tento zaměřovač mimochodem na tom vypadá moc krásně a hlavně se s tímhle zaměřovačem výborně míří. Toto je zaměřovač z Long Strikeu. Je škoda, že tyhle zaměřovače nedávají víc blastrů. Myslím, že ještě u starého Recona je něco podobného, taky takový zaměřovač, ale u Long Strikeu byl taky tady ten vlastně modrý. Takže na ten blaster si můžete přichytit tady tak nějaký příslušenství, můžete si tam dát třeba baterku, jakýkoliv zaměřovač. Tenhle zrovna na to sedí celkem pěkně. Je ale velká škoda, že ten blaster nemá druhou taktickou lištu zde dole. Tady dolů by se totiž ta taktická lišta dala dát a je škoda, že výrobce ji tam nedal. Tady místo na tu taktickou lištu bez problému je, bohužel lišta tam není. Blaster má ve spodní části tady přichycení vlastně na karabinku, takže si blaster můžete zavěsit, což je parádní. Ten blaster je zhruba stejně velký jako ten Strong Arm, kde to má vlastně na stejné pozici na té rukojeti dole. Je to asi jedno z nejpraktičtějších umístění, protože takhle ten blaster visí vlastně takhle a vy si ho jednoduše rukou můžete takhle chytit potom, když ho máte zavěšený. K provedení samotné rukojeti, ta rukojeť je téměř perfektní, velikostně naprosto krásně sedne na moji ruku, ta rukojeť je extrémně pohodlná, je hladká, nikde žádné výstupky, veliká je naprosto dostatečně pro vlastně moji velkou ruku. Myslím si, že menší lidi si nebudou mít taky naprosto problém, protože ta rukojeť je taková vstřícná i k menším, i k dospělejším lidem. Takže rukojeť naprosto perfektní, žádný výtky. Tohle je perfektní rukojeť, takovouhle rukojeť bych chtěl na všech blástrech. Ve přední části blastru je opět tady ta hlaveň. Ta hlaveň je kompatibilní se všema ostatníma hlavněma, co vychází vlastně u těch Elite blastrů, takže můžete bez problémů vlastně nasadit jakýkoliv prodloužení hlaveň a podobně. Je pravda, že třeba hlaveň typu od Long Strikeu tam bude vypadat hodně divně. Tady ten tlumič na to sedí moc krásně, navíc i barevně sedí vlastně ke zbytku toho blastru, takže ten tlumič tam sedí naprosto ideálně. Větší hlavně už tam budou vypadat trošku krkolomně, takže bych to tam asi moc zadával. V zadní části je taková pěkná malá násada na pažbu. Je vidět, že ta násada je opravdu malinkatá, tady tohle kolečko, vlastně, kde je ještě ten natahovací píst. U některých blástrů je třeba až po sem, třeba u Recona, nebo takových blástrů jako Rampage Raider, tam je to trochu delší. Tady je to hodně krátký, protože ten mechanismus sám o sobě je poměrně malinkatý. Pažbu můžete nasadit naprosto bez problémů, krásně to sedí, ten díl je provedený opravdu výborně, takže ta samotná pažba tam drží jak kulitá. Výborně provedeno. Dále v této části máme cylindr, který při troše síle se točí sám. Slyšíte, že se to točí, ale nedoporučuji to dělat. Mechanismus se celku dost popotřebovává. Ten buben samozřejmě musíte vydělat pro to, abyste nabili blaster. Můžete tam strčit čipky i jen tak, ale nedoporučuji to. Tady na boku je tlačítko, které zmáčknete, vysunete cylindr, takhle vidíte, že je do boku vysunutý a můžete krásně doplnit čipkama, pak jenom zaklapnete. Tady ten vrchní díl je vlastně samotné nabíjení toho blastru. Co se týče samotného příslušenství, které dostanete k tomu blastru, začnu vlastně hlavní. Ta hlaveň je nejlepší kus na tom celém blastru. Ta hlaveň je naprosto luxusní, perfektní, nevím, co k ní ještě říct, prostě je úžasná. Ta hlaveň je totiž široká, takže když střílíte blastrem, tak ta šipka se poměrně velice málo dotýká stěn, ne-li vůbec. Jelikož je to opravdu široké, když máte takhle krátký blaster, ta pravděpodobnost, že se šipka dotkne stěny, je téměř 1% až nulová.
V případě, že máte delší blaster, typu třeba Rapid Strike, tak ta šipka už má možná trošičku tendenci, obzvlášť, že si je v ní díra, třeba jako je u Eličipek, letět trošičku do boku, může trošičku líznout vlastně stěnu té hlavně, ale není to tak, že vlastně šipka proletí skrz hlaveň, tak jako například u Rikona, kdy ta hlaveň, nebo ta samotná hlaveň, vlastně, kterou prolítává šipka, je hodně malinkatá, tak tam vlastně ta šipka lítá, dotýká se stěn. Tím, jak se dotkne stěn, ztratí kinetickou sílu, ztratí vlastně tu sílu samotné šipky, doletí míň, bude mít víc nepřesná, takže se mi moc nelíbí. U tohohle to provedu naprosto perfektně. Ta díra je veliká, ta hlavně poměrně slušně dlouhá, přesně tak, jak bych očekával od tlumiče, který ve skutečnosti vůbec netlumí, protože zvuk z toho blastru nevychází z hlavně, ale ze samotného těla, kde je ten mechanismus, takže tlumič je to pro parádu, ne pro funkčnost. Nicméně ten tlumič je naprosto perfektní a kvůli tomuhle jsem si já ten blastr koupil. Pak k samotné pažbě. Ta pažba, co se týče estetické stránky, tak je snad nejlépe udělaný kus, což nechápu, proč zrovna pažba, protože ten kus je opravdu vyvedený, je teda málo nabarvený, takže nejde tam vidět moc chyb. Nicméně je krásně nabarvená ta pažba. Všeobecně designově vypadá moc krásně, konstrukčně vyrobená slušně, ale měl bych jednu takovou připomínku. Ta pažba je to hodně podobná pažba, jako je například u Praxis. Ta pažba je poměrně měkká, takže když si zapřete blaster, vlastně máte takhle blaster a ten blaster si zapřete za to, tak když ho máte tak jako jemně, tak to je v pohodě. Ničemu to nevadí, ale jakmile na ten blaster zaberete, vidíte, že ta pažba se prostě ohýbá. No, to není dobrý prostě tohle. Ta pažba, vidíte, že prostě ona se ohýbá. To nechci vidět u pažby, pažby se nemají ohýbat. Je to velká škoda. Nicméně ta pažba je poměrně slušně udělaná i tak. Vlastně sedne krásně, nehopsá na tom blastru nijak. To samotné zabezpečení té pažby je poměrně slušný, takže takhle samo o sobě se vám to vlastně nějak neoddělá nebo nesklopí ta pažba. Ale proto, abyste sklopili tu pažbu, jednoduše vytáhnete pažbu dozadu, otočíte ji takhle na bok a zase ji zasunete. Takhle vlastně tady ve středu tady tohohle se vlastně ta pažba zasouvá a vysouvá a tohle je ten mechanismus, který drží tu pažbu. Takže proto, abyste ji vlastně měli napevno, tak musíte vždycky zasunout tady do středu. Jedno, jestli je takhle, nebo jestli je takhle, tu pažbu vždycky musíte zasunout směrem ke středu, aby se zajistila. Takže takhle zajistíte pažbu, pažba se vám poměrně nebude hejbat, ale vidět, že ta pažba trošku se to hejbe, nicméně pokud ten blaster máte prostě tady takhle nachycený a třeba ho přenášíte nebo tak je to takový příjemný, dá se to takhle celkem lehce skladovat. Třeba ten blaster, když takhle složíte, jak vidíte, že takhle zabírá málo místa, a potom ho třeba vybalíte z nějakého balíku nebo já nevím, z tašky nebo něco takového. Ten blaster se takhle rozděláte a vidíte, že máte poměrně velký blaster, který je krásně skladný. Teď k samotné funkčnosti toho blastru. Proto, abyste vystřelili, samozřejmě blaster musíte nabít, takže zmáčknete tady tohle tlačítko na boku. To tlačítko je pouze na jedné straně, není na dvou stranách, takže kdo bude používat blaster levou stranou, bude mít celkem problém, protože ten buben se nevytáčí vlastně na druhou stranu. Musí si blaster prostě přetočit nebo nějak, nevím, jak to chcete leváci dělat, je to prostě, není to určený pro leváky, nebo leváci s tím budou mít trošičku problémy. Nicméně, proto abyste nabili ten blaster, musíte zmáčknout tohle tlačítko, vypadne vám buben, vezmete šipky a tu šipku vlastně strčíte do toho bubnu, takhle to úplně až dozadu. Je to úplně stejné jako třeba u Mavericka, u Strong Armu, všeobecně u všech vlastně tady těch bubnových cylindrových blastrů. Takže poté, co máte tady ten cylindr nebo buben nabitej, tak ho dáte zpátky do blastru, tak ho zacvaknete. Je tam úplně stejný mechanismus, jako je třeba u Strong Armu nebo u Mavericku, takže vlastně je tam vevnitř válec, který vám doléhává tady na ten cylindr a pouští vzduch, který je vlastně uvnitř v tom pístu a ten vzduch vystřeluje ty šipky. Takže proto, abyste samozřejmě museli vystřelit, tak musíte blaster nabít tady vzadu, tady ta páka posune se dozadu. Při tom natažení toho blastru ten cylindr se otočí. Je to mnohem lepší, než když se třeba u Mavericka otáčel ten buben až po výstřelu, jelikož to způsobuje únik vzduchu a větší nepřesnost toho blastru. Potom úplně jednoduchá věc, stačí zmáčknout spoušť. Blaster vystřelí. Tak první střelba bude s eličipkama, jsou to vlastně ty eličipky, které byly k tomuhle blastru dodávány v balení. Takže nabijeme blaster, tady vidíte indikátor, který teďka ukazuje vlastně, že ten blaster je nabitý, takový oranžový kus, co se vlastně posune tady tak dozadu, tady přesto vidíte, že to je nabitý. Máme nabito, zkusíme vystřelit. Zase vidíte, že teďka je to daleko, je to nabitý. Pro ukázku mám tady dartak šipku, strčíme dovnitř dartak šipku, padne tam celku slušně až téměř dozadu. Je to dělané i na ty dartaky, takže bez problémů to funguje taky.
Vidíte, že když ten blaster nabiju, tak vlastně tohle celé se posune. Jako poslední šipky tady mám kuždart šipky, 5 kuždart šipek. My zkoušíme kuždart. Z blastu bohužel nejde střílet slamfire. Já vám ukážu, chytnu spoušť a budu jak kdyby nabije ten blaster. Když ten blaster nabije a vydržíte spoušť, tak vlastně ono to zajede jenom zpátky a zase se vybije. Takže vy nabijete blaster a vybijete blaster, aniž byste jakkoliv vystřelili. Takže slamfire u tohohle blasteru nefunguje. Zkusíme, jak ten blaster střelit co nejrychleji. Budu mačkat spoušť, rychle nabíjet. Blaster nemá slamfire, takže nemůžu použít slamfire. Zkusím prostě rychle nabíjet, rychle střílet. Po mechanické stránce ten blaster je parádně provedený, je to úplně stejný princip, stejný mechanismus, jako je třeba u Strong Armu. Ten blaster nemá žádný zámky, takže spoušť můžete mačkat úplně krásně, úplně bez problémů. Nabíjení toho blasteru je taky celkem jednoduchý, střelba z toho blasteru je velice jednoduchá, intuitivní, není s tím žádný problém podle mě. Řeknu to asi takhle, za 650 korun mi ten blaster přijde poměrně drahý. Jenomže když si to rozložím, vezmu si, že každý příslušenství, který se k tomu vlastně dává, má hodnotu kolem 150 korun, jako v zahraničí není problém, se dá sehnat tady tohle příslušenství kolem 150 až 300 korun. Standardně si myslím, že Hasbro by bez problému takový jeden kus příslušenství mohlo prodávat. Bohužel neprodává, což je velká škoda, takže když chcete takový příslušenství, musíte vždycky koupit nějaký blaster. Většinou to vychází tak, že každý příslušenství je kolem 150 korun. Samozřejmě záleží, jak je to velký, protože máte takovou hlaveň a pak máte třeba takovouhle hlaveň, že to je trochu nepoměr prostě kus plastu za kus plastu, ale průměrně to vychází ze 150 korun za kus příslušenství. Typu hlaveň nebo pažba. Neberu teď zásobníky. Takže když si to rozdělíme, tak vlastně máme tady za 150 korun hlaveň, za 150 korun pažbu, což je 300 korun. A za 350 korun dalších máme tady tenhle blaster. Což je úplně stejná cena, jako je například u takovéhohle Strong Armu. Já jsem s tím blasterem naprosto spokojený, rozhodně doporučuji se na takový blaster podívat, pokud hledáte nějaký blaster s poměrně pěkným příslušenstvím a něco levnějšího než je Retaliator, protože tohle to seženete o nějakých 150 až 250 korun levněji než Retaliator, tak doporučuji se podívat po Spectrovi. Výborný kvalitní blaster s poměrně velice slušným příslušenstvím za přijatelnou cenu, jakž takž. Nicméně blaster to opravdu skvělý. K tomuto videu je to vše, díky za sledování. Nezapomeňte opět na moje facebookové stránky. Odkaz na facebookové stránky je dole pod videem, když máte video, tak dole je popisek, tam dáte zobrazit více a tam je odkaz na facebookové stránky. Spousta lidí se mě ptá, kde je odkaz na facebookové stránky, je vždycky v popisku pod videem, tak na to koukejte. Teďka před Vánocema tam obzvlášť budu dávat určitě nějaký slevicu, kde vychytám, takže koukejte na to. Mějte se fajn, uvidíme se u příštího videa.